Technická správa komunikací hlavního města Prahy zahájila práce na podepření mostu v Bubenské ulici. Díky nim se už brzy obnoví kompletní provoz tramvají pod mostem a zvýší bezpečnost nosné konstrukce. Nyní zde probíhá instalace oplocení, mají zde již zázemí a upravují místa pro překládky inženýrských sítí. Dále potom budou navážet materiál. Samotné podpírání bude probíhat zhruba od poloviny února. Oni si musí připravit veškeré ty přípravné práce do té doby. Navozí sem i materiál, který se připravuje, zmontovává z části u jejich dodavatele. Kvůli pracím je teď v těchto místech dočasně omezen tramvajový provoz. Od 4. února až do pátku 9. února bude obousměrně přerušen provoz tramvají v úseku Těšnov-Vltavská. Týká se to linek číslo 6 a 14. Pro cestující městskou hromadnou dopravou připravil dopravní podnik hlavního města Prahy náhradní autobusové spoje. Dojde k zavedení náhradní autobusové dopravy X156 a také dojde i ke změnám zastávek autobusů linky číslo 156. S komplikacemi musí počítat nejenom cestující využívající městskou hromadnou dopravu, ale také řidiči jedoucí po mostě v Bubenské ulici. Na mostě bude od 9. do 24. vyloučena automobilová doprava. To znamená, že bude vedena po objízdných trasách. Objízdná trasa bude vedena ulicí Dukelských hrdinů a Veletržní směrem na výstaviště. Práce na podepření mostu a s ní související omezení potrvají až do 24. února. Jaroslav Šetlík, Televize Praha.